co to je? Proč já tady jezdím vlastně takovýmhle plivátkem, když si můžu vzít tohleto? Sakra. Dám takhle. Ne! No ještě jsem to udělal. Pryč. Sakra. Jdem. Pryč, pryč, pryč. Tady to je nebezpečný. A rychle. Nebudu si ji všímat. Ne. No jo, no. A teď si se to sejflo v tom okamžiku, kdy já jsem na šutru. Samozřejmě. To je super. No, tak mi zastřel, no, protože se mi to sejfne, když jsem tady na suchu, samozřejmě. Zpátky, to nejede. Dopředu to nejede. Už ani nechci, aby to někam jelo. Protože tak... Ježíš, ono se mu z toho kouří. Co dělal? Nezabíjejte mě. Rychle, pryč. Co to je? Uá, ne. Jdu za to, čau. Teď mi to bouchne. Že je to trapný, ale musel jsem přesednout. Nechci, aby mi to vybouchlo pod nohama. Tři náboje. Co je zase tohle? Zase člun. Co je? Ono mi to zheblo. Nezheblo? Co to mělo znamenat? Tak, tady si přestoupím. Hehehe. Já bych nejel náhodou zpátky. Tak, pošleme pozdrav. O, to byl úspěšný pozdrav. To má nějaký auto, to radši ničit nebudu, třeba ho budu potřebovat. Ne, nebudu ho potřebovat. Rozhodně nebudu potřebovat tyhle lidi. Řeky nebo ještě dál. Ježiši Maria. Je vrtulník. Dělej, dělej, dělej. Bouchni. Archant. Je. Co to je? Člověk tady nemá
chvilku klidu se pokochat a to bolelo. A konečně kousek zábavné části. No. A si to asi změním takhle. S kým to tam zničím. Nebudeš nikam nastupovat, na to zapomeň. Tak, a co ty? Mě se z toho čoudí, to není dobrý. Sakra. Já to asi vyřeším takhle ručně. Ne, nevyřeším to ručně. Takhle to vyřeším. Tohle vyřeším ručně, tohle jo. Tak. Teď můžu veselé řešit dál. Tady je trochu z bomby. Taky z bomby. Tohle taky. Když toho bych mohl normálně zkulometčit. Tak. Nějaký bordel. Co je? Tak to ne teda. Kde seš? A tomuhle říkám správná rychlost umírání vrtulníků. Teď na to mám takticky nebo jak? On už mě vidí, to není možný. Či to projedu. Pryč, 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 pryč. Dobrý vypad, to mi stačí. Rychle pryč. Nic. Nějakej klid. Ježiš, Maria. Co to? No, je tady vyčistím, že na to nezapomenu. Ano, náboje! Nabouchnu. Za zbraň. Někdo tady chodí. Jam. Žiju. O, to je dárku. Požeru, co můžu. Co to? Kdo? Kde? Já se schovám. Schovám se. Dívám se, připlal jsem na konec řeky, jo. Tak jdu. Ježiš. Se zaseknu vo vrtuli. Mhm. Zase nějaký daleký ostrostřelec.
Ale mě to nevadí. Já se tady projdu pěšky, natrhám houby. Ale rotačák, ten si brát nebudu. Tady už jsem všechno pokosil. Už se blíží cíl. Ještě kousíček. Náboje těch mám teďka asi plno. Nemám, jo. A jsem tady. Král je přímo před tebou. Podle mě bys ho měl vyřídit dříve, než se dostane k lince a zavolá posily. Samozřejmě, když se chceš víc pobavit, je to tvoje věc. Tak to mi samozřejmě uteče. Světlušky. Ježišmarja, já nevím, proč vy chcete prostě umřít. Takhle, takhle. Tak. Ještě někdo tady byl. Rychle ho vyřídím. To asi není dobrý tady takhle stát jak lama. Tak, ještě tohle. A tady je. Tedy náboje do někoho můžu vysypat ještě. Jo, tamhle seš. Cípnul? Nebo se jenom odkutálel? Krowe, ozvi se! Krowe, co se to tam k čertu děje? Ozvi se! Ozvi se! Takže ty jsi ten slavný doktor Krieger. Kdo je to? S kým mluvím? To dost brzo zjistím. Klobučník. Teď bych ho sejmul, jak jsem na něj mířil ostřelovačkou předtím. Tak by byl klid. Co teď? Zlikviduj ho. Tak já ho zlikviduju. Je, hele. Co pak to je? Nasedneme. Zajímavé. To bylo celý. Dobře, no. Jacku? No, konečně. Bingo! To je to místo, kde vyrábějí mutagen. Koukám, že měl i odpalovací sekvenci pro atomovku, kdyby něco nevyšlo. Díky, Krowe. Hodně si nám pomohl. No jasně, určitě to bude hračka. A videjko. Trochu roztažený. No nic. Sleduj džungli, Jacku. Teď máme konečně čas si promluvit. Můžeš mi o tom aspoň něco říct? Krieger byl hlavním vědcem ministerstva obrany. Specializoval se na genetiku. Zlepšení bojových schopností lidí. Trigeni. Správně. Jak se k tomu dostala CIA? Armádní rozvědka Kriegera odvolala kvůli neschváleným testům na lidech. Přišel do soukromého sektoru a tak jsme nasadili Doyla, abychom ho mohli dál sledovat. Zastavujeme tedy Kriegera nebo zachraňujeme Doyla? Jsem tady, abych zabránila těm tvorům opustit ostrov. Vzala jsem tě sebou, protože bych mohla potřebovat tvou pomoc. Takže budu tvůj parťák. Hodný kluk. Doyle říkal, že je tady poblíž žoldácká základna. Pojďme jim opletit návštěvu. Budeme oplácet návštěvu. Už by mohl být konec, ne? Nemůžu teda zrovna
tvrdit, že by mě to nějak extra bavilo. Ale když už jsem to začal hrát, už jsem se dostal do půlky a teď už jsem někde před koncem, tak už to musím dohrát. To je zákon. Tak nahrávej. Jedu, jedu. Ale nevím, teda dneska to asi nedohraju. Jacku, Val, dostal jsem instrukce od CIA. Zhodnotili situaci a potřebují, abyste zlikvidovali hlavní středisko. Myslím, že se musíme postarat o dvě věci. O základnu a o samotné hlavní středisko. Pokud to chceme zvládnout, musíme sehnat atomovku. Atomovku? Pomátla ses? Uklidni se. Má to velmi malou hlavici. Stačí to tak na zničení zařízení bez příliš velkých vedlejších účinků. Navíc, až to bouchne, budeme mimo dosah a proti větru. Dobře, tak jo, vezmeme atomovku. Už jsem viděla malý tábor. Skvělé místo k zapůjčení nějakého odvozu. Šmarja snad nebude chodit se mnou. Všude se mi plíst. Nemáš nějak moc velkou hlavu. Co mám udělat? Ukradni vozidlo, dostaň se do základny. Se, hračka. Žádný chodit potichu, všechno vymlátit. Se schovává za sloup. No, kdybys mi to neřekla, tak to nevím. Ty, že bys něco dělala taky. Jo, poplach. To je vždycky, vždycky je tam nějaký nepřítel, který běhá. Takzvaný běžec. Ostatní se schovávají, plížej, ale jeden běhá. Tak zabije, ne? Ona tam stojí a čumí. Mám takový pocit, přeskočit, nechci, znovu a fuj. To budu poslouchat po každý, jo. No konečně. Já to nechci. Já nechci jít potichu, to mě nebaví. Stej plížit 3 hodiny a pak mě stejně zabijou. Můžu to zkusit takhle aspoň oběhnout trošku. Tak by mělo být někde to auto, ne? Tamhle. Máme společnost. To pekel! Jak se ti to líbí? Líbí se ti to? Teď tě dostanu. Tak, jdem. Tímhle už to pokosím snad snadno. Dobře, souhlasím. Přílení mě baví víc. Proč? A tohle bude zábavnější. Tak jdem. Ježíš, to je ona. No tak jsem se trošku uspět, no to se stane. Tak jdem. Jo, to byl hezký skok. Já řídím, ty budeš vstřívat. Máme společnost. Tak kde je ta společnost? Nemůžeme projet bránou, najdu jinou cestu.
vůbec nestřílím? Nebo už nemám rakety? Asi tak jednoduchý. Když ty rakety střílí, jak když nestřílí. Tak jdem. Cože? Já řídím, ty budeš střílet. Jdu na to. Já mám slepý náboj, nebo já nevím. Máme společnost. Vystřelím. Teď to vystřelil, dobrý. Střílí prostě rakety. Nic nic nevidím. Cípnu. Jacku, za tebou. No nevystřelí to prostě. No a teď, když je to vedle. No aspoň, že tak. Tak se mi to líbí. Tady vyjede další, že jo? Za náma by měl být. Jacku, za tebou. Tady by se to mohlo uložit. Že ono se to neuloží. No, tu už nemám vestu. Jsme zablokovaní, zbav se jich. Co se tady stalo? Už nemám rakety asi, no? Nemám. No. Musíme se přesně dostat, sejmi je. Sejfni se. Žiju moc dlouho a dlouho už žít nebudu. Škový zraky. Za náma nic. Co to je? Tráva. Ježíš, kam jede? Uf. Doyle, jsme tady. Můžeš nám říct, kde je hlavní bezpečnostní terminál? Vydrž, posílám vám souřadnice. V pořádku, mám je. OK, musíme to udělat. Jacku, ty dostaneš tu zábavnou část. Proplížíš se do tábora a vyčistíš mi cestu. Až budu uvnitř, nabourám se do jejich bezpečnostní sítě. Pak budeme moct do hlavního střediska a sebereme atomovku. No, atomovky se nedotknu. Ani takové malinkaté. To nemusíš, siláku. Já mám výcvik. Stačí, když mě tam dostaneš. Jste samé překvapení, dámo. Jo, takže jdeme pro atomovku. Počítačový terminál. Je sranda, akorát, že já jsem skoro mrtvej zase. Tak, kudy se tam leze? Já jsem si chtěl jednou vystřelit do hlavinky,
Ono to samozřejmě nezabere. A kde jsme? Jeden náboj to není dobrý. Jsem zase venku. Tak. Neřvi. Kdyby si radši střílel, by si udělal líp. Takže se mám jít a nemám kartu samozřejmě. Opatrně, Jacky. Musím hledat kartu jako lama. Tak jdu hledat kartu, no. Jdeme taky ven. Je. Počkat, ještě tady jsem nebyl. Mesta. Pizza. Rozmlácená televize. Tak rozmlátí mi tyhle. Tak, tady nahoře ještě jsme nebyli. Tady bude určitě karta někde. Už bychom měli být u terminálu. Většinou mají bezpečnostní kontrolní. Pojď sem. Něco jsem asi našel. No to rozmlátím. Okej, nabourávám se do systému. Ne, teď jsem ho chtěl rozmlátit. Nevím, jak dlouho tady bude klid. Skoro to mám. Tak, hotovo. Teď pojď za mnou. Vlastně, to mají zaheslovaný všechno tisíckrát. To se prostě nabourá, když se jí chce. A ono to zničit nejde, no. Dělej, pojď sebou. No jo, furt. Tady jsem ještě nebyl, no. Vidíš, Vesta. Lékárna. Granáty si změním na granáty a ne na oslepovací. Kam šla? Sem? Co chceš? No. Zabij ho, ne? Neplejtvám náboje. Překvapení, Jacku. Máme bezpečnostní kód pro tyhle dveře. Sezame, otevři. A někdo tady kouká. Neměl si strkat hlaveň krz dveře. Tamhle. Našel jsem tě. Tak. Sejmi je. Koho? Ke sejmi sama, ne? Já? A proč jdou po mně? A jdou po ní taky, ne? Ne, všichni po mně. No, už jsem zase mrtvej skoro. Tady je to. Pak zjistím, jak otevřít bránu. Musíme se dostat dovnitř a najít atomovku. Ani mi to nepřipomínají. To není všechno. Musíš jít na jejich velitelství a sehnat odpalovací zařízení. Nezbývá moc času. Musíme se rozdělit a přestaň už remcat, jasné? To jsou moresy. Nemůžu prostě vzít atomovku a někam ji hodit. Je samý odpalovací zařízení, kódy a kdo ví co. A co ona tady, co mám dělat? Přístupový kódy. Pojď taky, ne? Zase všechno bych dělal já. Co pak já vím, kde je nějaký velitelství. Control center. Plánování misí. Sakra, je to zamčené. To je mluva. Je to zamčené, už by to mělo být. Mě zabije kres okno, který jsem tam vůbec neviděl.